Tak my jsme se trošku seznamovali s rychlostí extraligy v první třetině. Bylo vidět, že Kladno trošku odpočatý a nadržený vlastně na ten zápas. Byť bylo znát, že nějakou dobu asi nehráli ostrý zápas, ale tak pořád nás mačkali a tam nás hrozně moc podržel Max v těch důležitých momentech. Co bych asi určil za vlastně problém naší hry, tak jsou prostě přesilovky, které nám zatím v playoff nejdou. A dneska, kdy my jsme mohli za stavu vlastně 3-2 na, pro nás třeba při dobře sehraný přesilovce odskočit na 4-2, tak z toho bylo 3-3. Takže na to se asi musíme zaměřit vlastně v té sérii, ale zase na druhou stranu říkám, obrovská kvalita týmu soupeře, který nás vlastně přehrával v některých momentech. Byli rychlejší, byli takový živější, ale my jsme se dokázali vlastně do zápasu vrátit, ale pak zase naše chyba, prostě špatný střídání a dali jsme jim vlastně tu šanci nám zase odskočit a pak už to bylo vabank, zkusili jsme prostě powerplay, byla tam nějaká šance, ale myslím si, že dneska asi Kladno zaslouženě vyhrálo. Tak my jsme šli samozřejmě do toho zápasu s velkým respektem, protože jsme sledovali hlavu v playoff a po té dlouhé pauze to pro nás nebylo jednoduché. Bohužel se vyplnilo to, co jsme nechtěli, na co jsme hráče upozorňovali, že prostě i hlava hrozí z breaků a že nesmíme ztrácet puky a z toho nám odskakovali a dávali góly. To si myslím, že musíme zlepšit, ale máme první bod a to je nejdůležitější.